Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať zůstává vždycky s vámi. Přeju vám dobré ráno a vítám vás na mši svaté o 27. neděli v mezidobí. Také kdyby vám připadalo, že je nás tady dneska nějak mnoho, tak je to proto, že jsou tady skauti ze skautského střediska IHTIS, kteří jsou na své celostřediskové akci a zavítali sem na mši svatou. Asi 100 lidí dohromady nebo kolik. Litujme toho, že jsme nesloužili nejvyšší pravdě a lásce v každé době, že jsme mnohdy neplnili povinnosti vlastní a nezachovávali skautské zákony, a litujme toho, že jsme mnohdy nebyli tělem i duší připraveni pomáhat vlasti a bližnímu. Čtení z knihy Mojžíšovy. Hospodin Bůh řekl, není dobré, že člověk je sám. Udělá mu pomocníka, který by se k němu hodil. Hospodin Bůh uhnětl z hlíny všechnu divokou zvěř a všechno nebeské ptactvo a přivedl je k člověku, aby viděl, jaké jim dá jméno. Takové mělo být jejich jméno, jak by všechny živočichy pojmenoval. A člověk dal jméno všem krotkým zvířatům, nebeskému ptactvu a veškeré divoké zvěři, ale pro člověka se nenašel pomocník, který by se k němu hodil. Tu Hospodin Bůh seslal na člověka hluboký spánek. A když usnul, vzal jedno z jeho žeber a to místo uzavřel masem. Hospodin Bůh pak ze žebra, které vzal z člověka, vytvořil ženu a přivedl ji k člověku. Ten zvolal, to je konečně kost z mých kostí a tělo z mého těla. Bude se nazývat manželkou, neboť z manžela byla vzata. Proto muž opustí otce i matku a přidrží se své ženy a budou jeden člověk. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu Židům. Bratři a sestry, vidíme, že Ježíš, který byl trochu ponížen pod anděli, protože vytrpěl smrt, je korunován slávou a ctí, aby z milosti Boží za všechny podstoupil smrt. Bylo jistě vhodné, aby ten, pro něhož a skrze něhož je všechno, přivedl do slávy mnoho synů tím, že utrpení zdokonalí průvodce jejich spásy. Vždyť ten, kdo posvěcuje, i ti, kteří jsou posvěcováni, mají stejný původ. Proto se neostýchá nazývat je svými bratry. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, i s tebou. Slova svatého evangelia podle Marka. Přišli farizeové a zeptali se Ježíše, smí-li se muž se ženou rozvést. Chtěli ho tím přivést do úzkých. Odpověděl jim, co vám přikázal Mojžíš. Řekli, Mojžíš dovolil vystavit jí rozlukový list a rozvést se. Ježíš jim řekl, pro tvrdost vašeho srdce vám napsal tento příkaz. Na začátku při stvoření však Bůh učinil lidi jako muže a ženu. Proto opustí muž otce i matku, připojí se ke své ženě a ti dva budou jeden člověk. Už tedy nejsou dva, ale jeden. A proto, co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. V domě se ho učedníci ještě jednou na to zeptali. Řekl jim, kdo se rozvede se svou ženou a ožení se s jinou, dopouští se vůči ní cizoložství.
Rozvede-li se žena se svým mužem a vdá se za jiného, dopouští se cizoložství. Matky přinášely k Ježíšovi děti, aby jim požehnal, ale učedníci jim to zakazovali. Když to Ježíš viděl, rozmrzelo ho to a řekl jim: Nechte děti přicházet ke mně, nebraňte jim, neboť takovým patří Boží království. Amen pravím vám. Kdo nepřijme Boží království jako dítě, vůbec do něho nevejde. Bral je do náručí, kladl na ně ruce a žehnal jim. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak a my ostatní pojďme na evangelium, které jsme slyšeli. Ježíš tam mluví o rozlukových listech a rozvodech a je v tom velmi nekompromisní. A ty rozlukové lístky a rozvody, tak to se samozřejmě týká jenom mála z nás. Tak to pojďme zobecnit a pojďme mluvit o tom, co se týká úplně každého z nás, totiž o věrnosti. Ať už je to věrnost manželce, věrnost manželovi, ať už je to věrnost řeholním slibům nebo věrnost kněžství, nebo věrnost nastoupené cestě, nebo věrnost církvi, nebo věrnost hodnotám, pro které jsem se rozhodl. Věrnost jako taková. Zůstaň věrný proto tomu, pro co ses rozhodl, vytrvej na cestě, na kterou ses vydal, pokračuj, i když krajinu zalije mlha, pokračuj i v temné noci, pokračuj i přesto, že na cestu nevidíš, prostě proto, že ses jednou rozhodl pro cestu, která tě na začátku přitahovala. Prorok Ozeáš, 6. kapitola, všichni ten úryvek známe. Co mám s tebou dělat, Efraime, říká Hospodin. Co mám s tebou dělat, Judo? Vaše láska je jako jitřní obláček, jako rosa, která hned po ránu zmizí. Kéž by naše láska nebyla jako jitřní obláček a kéž by se nevysušila hned s ranním sluncem. A otec Jeroným, trapista, který žil ve Francii v klášteře Sedfons, odkud přišli naši trapisté do Nového dvora, kteří ho mají rádi a jeho knihy vydávají, tak jedna kniha, kterou moc doporučuju, Možnosti a melodie se ta kniha jmenuje, a asi jste už také ten úryvek slyšeli, není těžké říci miluji tě, obtíže vyvstanou, jakmile dodáte navždy. A zvláště ve chvíli, kdy bude třeba řečené uskutečnit. Neboť navždy trvá dlouho. To, co pro vás bylo přitažlivé včera, si přece zaslouží, aby vás přitahovalo i dnes, píše otec Jeroným. Nebo chce tady příběh Odysea, zase který všichni známe, Odysseus, který byl, kde byl, vykonal to, co vykonal, zažil, co zažil a pak se vrací zpátky do své vlasti mořem na lodi a má proplouvat kolem toho slavného ostrova Sirén, kde sirény svým zpěvem lákají lodníky, aby změnili kurz lodi a ztroskotali u skaliskách, které jsou ukryty u břehu pod vodou. A Odysseus o tom ví a vyřeší to tak, že svým námořníkům zalije uši voskem, aby neslyšeli zpěv siren. A kdo ví, proč on si vosk do uší nenalil, ale chtěl slyšet zpěv siren, to nám trošku kazí ten příběh, nedá se nic dělat, ale nechal se připoutat k lodnímu stožáru. A teď tam stojí jak odsouzenec, jak vězeň připoutaný ke stožáru, slyší zpěv siren a nemůže dělat nic, protože má ruce svázané za zády u stožáru. No a vtip je v tom, že to, co by bylo jinak znakem nesvobody, znakem spoutanosti a znakem věznění, tak je teď znakem svobody. Protože je přivázaný, tak je svobodný. Pokud by měl volné ruce, byl by otrokem toho zpěvu siren. Protože se nechal přivázat, tak je svobodný k tomu, aby vedl kurz své lodi
tím směrem, pro který se rozhodl. Kdyby měl volné ruce, stočil by loď a nebyl by věrný tomu směru. Čili přivázat se, aby člověk mohl být svobodný. Teď, jak jsem byl 3 týdny pryč, tak jeden týden jsem tam jsem taky trávil na Karmelu v Dačicích, v karmelitánském klášteře, kde jsou sestry v papežské klauzuře, to znamená, že pokud nemají zrovna zánět slepého střeva nebo akutní žaludeční koliku, tak z toho baráku, kde bydlí, nevychází a z té své zahrady, ve které se odehrává jejich život, tak nevychází. A bavil jsem se tam se sestrou Marií, která poměrně nedávno složila věčné sliby. A ona říkala, že by ty věčné sliby doporučila každému a že ty věčné sliby jsou báječná věc. Protože konečně jsou všechny ostatní cesty uzavřené a konečně je nemusí řešit. A konečně už se nemusí rozhlížet kolem a je to jasné. A konečně už se může zaměřit jenom na to, jak milovat Boha na Karmelu, kde je přece jasné, že už tam zůstane. A už nemá před sebou 1000 možných cest, už má jenom jednu a věrně po ní půjde. Svázané ruce jako znamení svobody. Túra do hor začne se vždycky v údolí, kde teče potůček a je tam rozkvetlá louka a zalito slunečním svitem. A pak začne člověk stoupat a začne se ochlazovat a možná mlha a už tam není rozkvetlá louka, už jsou tam jenom zakrslé borovice a pak už ani ty ne. A dostane se do pásu, kde jsou tam jenom kameny, nevlídno a bez jakéhokoliv života. A tak si člověk řekne, že zřejmě jde špatně a to přece není možné a kvůli těm kamenům jsem sem nešel, tak se otočí a zase se jde dolů. Vyber si nějaké nové údolí se stejně romantickým potůčkem a se stejně rozkvetlou loukou a začne zase stoupat nahoru a opět borovice, zakreslé borovice, kleče a pak už ani ty ne a opět mlha a ochladí se a opět kameny, tak si řekne, že zase jde špatně a zase se vrátí zpátky a jde vyhledat zase jiné údolí a tak dál a dál až do nekonečna. Vtip je v tom, že nikdy nedojde na vrchol hory, kvůli kterému tam je a odkud je ten překrásný výhled všude okolo a kde uvidí západ slunce nad rozeklanými vrchy. K tomu, aby došel nahoru na vrchol, tak musí jít přes to pásmo kamenů a nevlídného počasí. Jan od Kříže, svatý Jan od Kříže, který někdy v 16. století těm, které duchovně doprovázel, tak občas načrtl na kus papíru horu Karmel, na které sídlí jenom čest a sláva Boží. A na té hoře Karmel jsou 2 cesty, které se tam ztrácejí někde v polovině nebo ještě dřív. Jedna je cesta statků pozemských, druhá je cesta statků duchovních a ani jedna nevede na vrchol. A to, co tam vede na vrchol, to ani není cesta, to je prostě výstup prostředkem té hory a je to lemováno slovy nic, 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 nic. Jestliže chce člověk stanout na vrcholu hory Karmel, kde přebývá jenom čest a sláva Boží, musí jít skrze to, co je nic, nic, nic. Nic nezakoušet, nic neprožívat, kameny, bez života, mlha, temná noc. A podle Jana od Kříže k Bohu nelze vystoupat jinak. Kdo chce stanout na vrcholu hory Karmel, musí být připraven ne na krásné pocity a ne na velkolepé prožitky a ne na super spolča, ale na temnou noc a na nic, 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 nic. Jestli chcete ochutnávku Jana od Kříže, tak z jeho duchovní písně, jestli to vydržíte. Velmi dobře děláš, píše Jan, když hledáš Boha vždy skrytého, nebo tě ji považuješ za vyššího a hlubšího než všechno, čeho můžeš dosáhnout. Nechtěj se nikdy spokojit s tím, co se o Bohu dozvíš a nikdy se nezdržuj s milováním a zalíbením v tom, co z Boha zakoušíš. Nýbrž miluj a libuj si v tom, co z něho nemůžeš poznat a co z něho nemůžeš zakusit. Bůh je totiž nedostupný a skrytý.
Nebuď jako mnozí pošetilci, kteří se domnívají, že když jej nepoznávají, nebo nezakoušejí, nebo necítí, že jim je Bůh vzdálenější nebo skrytější. Opak je pravdou. Čím méně jej poznávají, tím více k němu dospívají. Když se k němu blížíš, nutně máš zakoušet temnoty. To prázdno, temná noc, nic, úsek balvanů, ve kterých nic neroste, tak není chyba systému, není omyl, ale nutná fáze cesty, bez níž člověk nedojde na vrchol hory Karmel. Pokud nezažije ono nic, tak nezjistí, že Bůh není z tohoto světa. Pokud nezažije ono nic, tak nepozná, že pocity při modlitbě nemají s Bohem společného mnoho. Maximálně ji mohou povzbudit na cestě k němu. Pokud nezažije to nic, tak nepozná, že ten hřejivý pocit v srdíčku, který má, je jenom hřejivý pocit v srdíčku, který má, ale není to Bůh. Děti, aby dospěly, tak potřebují si prožít pubertu, i když rodiče jsou pak na prášky. A podobně je to tak, že prázdnota a nic není omyl, chyba systému, pokažená součástka, ale bez toho se nedostaneme dál. Kdo se chce dostat na vrchol, musí projít tím místem, kde jsou jenom kameny a nic neroste. Kdo chce dojít nahoru Karmel, musí jít skrze nic. Kdo chce poznat to, že jeho život je žit k něčemu a že za něco stojí, musí být ochoten vstoupit i do toho, co se mu zdá, že ho právě v tomhle úseku životní cesty moc nenaplňuje. Věrnost. Náš Pán a bratr Ježíš Kristus zemřel za všechny lidi. Připojme svou modlitbu k jeho oběti a vytrvale prosme dobrého Otce. Prosme za ty, kteří se nemohou účastnit stolu Páně. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za vzájemnou odevzdanost manželů v lásce, úctě a věrnosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za mladé lidi, aby nacházeli odvahu darovat se navždy jeden druhému. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za ty, kteří se manželství z dobrých důvodů vzdali. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme o inspiraci k obnově vztahu pro ty, jejichž láska vychladla. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za rozvedené, kteří svému partnerovi ani sobě nedovedou odpustit. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za osamocené, kteří stále doufají, že najdou životního partnera. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za ženy, které jsou ponižovány a znevažovány. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme jedni za druhé, za naše vztahy a za naše okolí. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za skautské středisko Ichtys a za všechny jeho oddíly. Prosme, aby zůstali věrni svému skautskému slibu. Prosme za kurz Alfa, prosme za všechny jeho účastníky, ať jsou vedeni k Bohu. Prosme také za ty, kdo kurz Alfa organizují. Prosme za ty z našeho společenství, kteří v říjnu slaví svoje narozeniny, za Marii Štroblovou, Andělu Florianovou, Anu Kuželkovou, Olinu Kaplanovou, Tomáše Lachmana, Anu Raškovou, Lenku Kuřátkovou, Juditu Janíkovou, Michaelu Pospíšilovou, Petru Odstrčilovou, Markétu Klikovou, Martu Köglerovou, Petru Obrátilovou, Marii Vocáskovou, Tomáše Brabence a za další a vyprošujme jim Boží vedení a Boží požehnání. Zítřek vyhlásil papež František jako den modliteb a postu za mír na celém světě a z tohoto důvodu také v 19 hodin se rozezvučí zvony v celé republice,
jako výzva k modlitbě za mír ve svaté zemi. No a pak ještě jedna důležitá věc, protože jsou mezi námi pater Antony a pater Vincent a pater Vincent měl v pátek 40. narozeniny. Tak mu k tomu pojďme popřát. Dear Vincent, in the name of our community, we would like to wish you happy 40th birthday. We would like to wish you love, happiness, and keep go around the world in the name of Jesus and be forced by strength of the God. Thank you. Ať vám Bůh žehná, ať je vaší útěchou a vaším pokojem. Ať vás chrání ve všech vašich zkouškách a naplní vaše srdce svou láskou. Ať rozmnožuje také vaši víru a naději, abyste konali jeho vůli a došli do věčného života. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.